Zhodnocení 10 ročně a více. Dneska bude řeč o investicích, o alternativních investicích, nebo alternativních, tak bych to asi nenazýval, ale ne těch mainstreamových, které známe běžně. To znamená, že nebude řeč o žádných spořících účtech, kde můžeš ušetřit 1 za rok, kde dostaneš teda úrok 1 za rok nebo stavební spoření. Nebo mutual funds, o tomhle tady řeč dneska nebude. Od té doby, kdy jsem natočil tento původní podcast ohledně těchto investic, které ti tvůj finanční broker zatají a finanční poradci o nich nemají páru, tak jsem zainvestoval. A zainvestoval jsem do jedné z platform Peer-to-Peer, Peer, o které v podcastu bude zmínka budu o tom mluvit jakože se tam teprve chystám investovat, ale v posledním měsíci jsem tam opravdu investoval a jde o tuto konkrétní platformu, kterou tady teďka ukazuju, Crowd Estate, takže jestli se díváš na YouTube, podívej se na jejich webovou stránku Crowd Estate. Je to estonská firma, která zprostředkovává půjčky developerům, zejména teda místním z Estonska kteří dělají developerské projekty, zejména v Estonsku, ale také v Milánu, v Itálii. A poslal jsem tam 4 000 eur, kolem 100 000 korun. A půjčku jsem rozdělil, diversifikoval jsem na skrz jejich platformu. To znamená, že 1 000 eur jsem investoval do jednoho projektu, druhých do druhého, třetí, třetího, čtvrtého, 1 000 eur do čtvrtého projektu. A Průměrné zhodnocení, průměrná návratnost investice za rok mi činí 14,5%. Jedna půjčka byla pouze na 7 měsíců, druhá na 24 měsíců a další dvě tuším přesně 12 měsíců. Jakmile dostanu peníze naspět, udlám určitě další podcast ohledně toho, jak to všechno probíhalo. Ale uběhl skoro jeden měsíc a všechno vypadá úplně v pořádku. Crowd Estate se mnou komunikuje, takže mám přístup do do vlastně svého nějakého rozhraní webového, kde vidím, kde jsem půjčil peníze, jakým způsobem se zhodnocují. Developeři jsou povinni psát dopisy, nějaké výměsíční dopisy nebo za nějakou dobu, když je nějaké jednání, tak jsou nuceni svým investorům dát najevo, co se vlastně děje a říct jim, co se děje, co se bude dít a tak dále. Dále pak budu ještě diversifikovat skrz další peer-to-peer -peer platformy. Ty dvě jsou ve Velké Británii. A zhodnocení je teda podstatně nižší, kolem 3-4%, ale za prvních tisíc liber investovaných dostanu 100 liber automaticky cashback. Takže 100 liber zpátky. Jinými slovy, 10% dostanu hned naspět. A u té druhé tak tam je to možná ještě o procento e, nižší a dostanu 5, 50 liber na zpět. Takže 5% zpátky. Takže v průměru z Británie e, tam bude kolem 10% skrz obě dvě platformy návratnost investice, ale já to vidím jako diversifikaci, která je nutná, podstatná k tomu, aby člověk se stal úspěšným investorem. Protože tyto platformy nad nimi nemám žádnou zprávu. Není to jako když za vlastní peníze si koupím jednu nemovitost, kterou si vyhledám a můžu ji opravit, zvednout její cenu, pronajmout a tak dále. Ale je to prostě investice, kde dávám volné peníze, které teďka mám a chci si ověřit, jak tyto platformy fungují. Tak jo, přeju teďka hezký poslech. dnešní podcast bude trošku jiný, nebude to rozhovor, bude trošku kratší, ale za to bude plný zajímavých informací. Výsledkem dnešního podcastu by mělo být, že pokud posloucháš, chceš investovat, máš třeba ušetřených třeba 10 000 korun jenom nebo půl milionu, někde mezi tím, méně, více, tak aby si věděl, měl bys nějakou představu o tom, kde můžeš investovat peníze a aby si neprohledával web a netrávil nad tím dlouhé měsíce a nemusel se prohrabat spoustou nekvalitních informací, tak jsem zpracoval eh, nějaké zajímavé typy pro tebe. Některé z nich už jsem vyzkoušel na vlastní kůži a některé se teprve chystám. Ale abych to neprodlužoval, půjdu přímo k věci. To, co mě hodně inspirovalo, to byla knížka od Tonyho Robince Money Master the Game. Tony Robbins, Money Master the Game, kde tuším, že není v českém jazyce tahle knížka. Tuším, že není v českém jazyce a je hodně hruba. Já mám první vydání, které je stovky, stovky stran. To druhé vydání od Tonyho Robince už je tak jedno třetinové nebo jednopoloviční. A Tony uh, dělá interview se spoustou zajímavých lidí, spoustou investorů, kteří. Dokonce dneska už nepřijímají peníze klientů, pokud nemáš 100 milionů dolarů a více, protože jsou hodně úspěšní a tyhle věci vůbec nepotřebují. Nepotřebují mít už více zákazníků, vedou velké úspěšné hedžové fondy, třeba Vanguard a podobně. A Tony je vyspovídal. To, co mě nejvíce zaujalo, to bylo, že jaký je rozdíl mezi tím, když někde platíš správní poplatek za vedení tvého portfolia tvých peněz třeba 3% ročně nebo 5% ročně. Jaký je mezi tím rozdíl a jak se tady těmhle tím věcem vyhnout. Dále tam potom dostal výborný tip na portfolio, kterým se za chvíličku budu zabývat. A toto portfolio je výborné tím, že i v dobách největší krize v roce 2008-2009 vydělalo 3% za rok. Vem si, že akcie šly třeba o 30 až 60% dolů, když to tohle portfolio vydělal 3% za rok. To znamená, že tohle je portfolio, které je neprůstřelné a skládá se z různých druhů investic. To znamená, že vždycky, když jde něco dolů, tak jde něco nahoru a tohle portfolio to obsahuje. Nepůjdu až úplně do podrobná, a do fondů, které e, jsem vybral já si pro tohle portfolio, protože ho budu teprve zkoušet, ale jenom to nastíním. Dále se budeme bavit o investicích do realit, i když nechceš kupovat fyzickou realitu, fyzickou nemovitost, byt, dům nebo pozemek. A i tak ti to může vynést hodně peněz. Takže, první věc. Co já doporučuji bohatý táta, chudý táta, flow Quadrant, Robert Kiyosaki. Tyto dvě knížky musí mít každý, kdo poslouchá tenhle podcast ve své knihovně, nebo si poslechni audio knížky, pokud nemáš čas číst. Já když někde cestuju autem, tak poslouchám audio knížku. Nedávno jsem byl v Rakousku na výletě na horách, hodina tři čtvrtě cesty, mám to od baráku kousek, takže hodina tři čtvrtě cesty, poslouchal jsem audio knížku na cestě tam, potom na cestě zpátky vždycky když jdu ven, dám si sluchátka poslouchám, když můžu mám prostor, tak si vemu fyzickou knížku a čtu, takže dneska už není výmluva, že nemáš čas na čtení knížky Pojďme se teda pobavit o portfoliu, které jsem zmiňoval Tony Robbins Money Master the Game Toto portfolio je sestavené z 30% z indexových fondů 15%, z intermediate treasury 40% long term bonds, neboli dluhopisy, 7,5% zlato, 7,5% commodities. Jedno po druhém. Co jsou indexy? Když se někdo ptal na konferenci Warrena Buffetta, kde by měl investovat svoje peníze, Warren Buffett říká, vy nejste profesionální investor, kupte si index. Co je index? Index je celá burza. To znamená, že máš třeba S&P 500, 500 nejúspěšnějších, největších firm ve Spojených státech, tak ty si můžeš koupit fond, nebo to není fond, to je ETF, -ko. to znamená, že to je cenný papír, který kopíruje cenu nebo hodnotu celé burzy. Jinými slovy, ty nemusíš vědět o investicích vůbec nic. Ty nemusíš vybírat, která firma je na tom dobře, která špatně. Ty si koupíš všechny. <laughs> jo, maličký kousek ze všech firm, z celého, z celého indexu. A tento index je vynikající v tom, že nemusíš mít žádné znalosti na to, aby si ho koupil. A tento index je lepší než 95% všech profesionálních investorů. Takže doporučuji, 3 až 5 účtů sleduj na Twitteru, které se zabývají tím, co chceš, to znamená investicema. Najdi si 3 až 5 webových stránek, které se zabývají investicemi a ty sleduj. Může to být nějaký blog, může to být uh, nějaký nezávislý investiční server a tohle sleduj. Dále 3 až 5 Instagramových účtů, taky sleduj. 3 až 5 Facebookových stránek a 3 až 5 podcastů. Samozřejmě nemusí to být 3 až 5, může to být jeden, může to být i 10, ale. Důležité je, aby si znašel různé zdroje informací. A to jak? Webové stránky, Twitterový účet, Instagramový účet, Facebooková stránka a podcast. Jo, podcast do mobilu, poslouchejte, jak teď posloucháš mě, najdi si nějaké investory, někdo, kdo se zabývá investicemi a poslouchej tyto podcasty. Cílem je, aby si měl alternativní zdroje informací a porovnával kvalitu informací taky mezi sebou aby jsi neměl pouze jeden nebo dva zdroje a nedíval se už nikde jinde. Důležité je ověřit si správnost informací. Protože pamatuj na to, že za 20 let může být z tebe milionář. A možná i dříve, pokud máš dobrou investici, pokud najdeš dobré zúročení peněz. To znamená, každý rok, který ztratíš, každý kousek kapitálu, který ztratíš špatnou investici, ti ubírá a tady, čas, tady tenhle ten čas, než bude z tebe milionář, ti strašně a značně prodlužuje. Já jsem taky pozbyl hodně peněz, takže jsem teďka strašně opatrný a proto s tebou sdílím tyto informace, které mi trvalo strašně dlouho, než jsem je vůbec objevil. Do popisku na tenhle podcast dávám zhrnutí toho, co jsme probírali, zhrnutí toho, kde brát informace a pamatuj magické číslo 70. Díky za poslech tohoto podcastu, byl trošku neobvyklý. Myslel jsem, že bude kratší, trvá okolo půl hodiny. Strašně moc děkuju za poslech. Pokud znáš někoho, kdo chce investovat do něčeho jiného a není profesionální investor a tápe trošku a chceš mu pomoct, šeruj s ním tento podcast. S ním nebo s ní. Je to hodně důležité. Málo lidí ví, do čeho mají investovat a málo lidí má dobrou psychologii investora. To znamená, že pokud si se propadne po roce, po dvou jejich investice o o 10, o 20 vybírají peníze, prodávají a pomalu skáčou z okén, kupují další investici, po dalším roce zjišťují, že to je 2 v mínusu, ztrácí svůj kapitál. Tímhle směrem, tímhle způsobem člověk nebude milionářem nikdy. A já bych chtěl přispět k tomu, aby tohle se změnilo. Takže pokud víš o někom, kdo chce investovat, neví, kde začít, šeruji s ním tento podcast. Pokud se ti podcast nelíbil, můžeš dát nějakým způsobem palec dolů nebo negativní referenci, klidně dej, já to nějak přežiju, protože všechny tyhle věci, které tady uvádím, jsou ty, co jsem dělal, dělám, anebo se je chystám dělat, takže jim stoprocentně věřím. Díky ještě jednou za poslech a. Příští týden zase se potkáme na podcastu. Ahoj.